Ahoj, já tě zdravím u nového videa a dneska to opět bude nové video z Far Cry 3. Minule jsme zachránili našeho kamaráda Olivera a teď no ten chlap, co má ten bílej oblek, tak ten má novinky. OK, Sophie. Willis. Jo, Willis. Ty má o tom OK v hlavě. Kate Hall. Jak novinky. Jo, už si vzpomínám. Buck. To je to jméno. Jméno, kterého se chceme asi zbavit. Asi, nevím. Tak, jsme tady v Bedtownu a teď si jdeme za tím Buckem. Jo, tady má Cartridge and Willis a Buck má Cartridge přesně tamhle. Za tímhle domem. Přesně tady. Normálně hlavním chodem se tam dostanu. Jo. Dobré ráno. Jsi Buck, že? Jsi Buck. Well, that's not my birthday. She must be Christmas. I'm here for my friend, Keith. Ah, sorry, it doesn't ring a bell. You bought him from Hoyt. Ah, him. He said his name was... You're hysterical. All right, then. Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody. Look, I just want Keith. Jason. God, we're not all savages here. We're just businessmen, responsible capitalists. I've got something that you want, right? That's product. I've got something that I want. And what the hell is that? Temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back. Find this for me. You score that, and you and I are even, Stephen. Keith goes with you. Bring me what has been lost. I've seen this knife before. Knife? What do I mean knife? That's just a fucking knife. It's art. No history in this that you and Keith 4 hours you squeezed together. That's my fucking fee, right? Where is it? It's treasure hunter. He knew where it was. Fast, he got the wanker's boat. Research was doing on some Chinese treasure. And his crew. Do you know what else he got? The knife? No, not a fucking knife. It's location. Mm-hmm. You want Keith back? Get on the goddamn boat. Find out where the artifact's buried before someone else nicks it. I'm on your bike. Fuck off. Dobrá. Jdem hledat ten nůž o infiltruje nostalgii. Kde to? Tady to je. No jo, ale to je jako, že je mimo zemi. A úplně nevím, jak se dostanu. Možná tady ti, kolem kterých projdu. Jo, to je cesta. Možná kolem kterých projdu. Tak tam asi někdo bude mít loď a tady asi něco jelo, když tady byl prach. Já by si asi si nabiju. Já nabiju si. No jo. Ty prostě ukradnu loď. To je snadný, ne? Nic těžkýho. Jo? Přesně tak. Půjdu si sem, ukradnu loď a půjdu k ním. Dobrá, no tady. Já si nastoupím do auta.
Chodź jedź. Spodziewam się sam dojadę. Je. Ta cesta je zajímavá. Jo, je velice zajímavá. Co umí prostě? Jo, malinko. Dobrý. A může jít dál. Jako by se nic nestalo. A tady šlo. Počkej, tady je člun. No je tak. No jakoby jo. Jo, můžu ostrčit do vody. Tak už ne. Jdem. Bude to uložit. Vlastně jako vždycky uložit. A jo, bude to uložit. Kdyby náhodou, že? Samozřejmě. Kdyby náhodou se co? A už zase loď, ale... Já nevím, ale u té lodi, co jsem zažil v jedničce, tak po té době mám vždycky špatný pocit, když prostě vidím, že mám loď. Něco dělat s lodí. Ale ne. Já jsem trochu nenápadný, co? Jsem líst. To asi určitě je. No jo, akorát tak snad dostanu. Doufám, že bude někde na zádi, že chtít nebo něco. A je tady. To uložit? Teď už ne. Tak to byla pěkná rána od tebe. Tady. Počíváš se. Rychle. Dobrý. Už se došli jako fakt náboje. Hodně kamínek. Ježišmarja. To bylo nějaký silnější, ne? Je to možný, že je silnější. Asi k sobě asi i tak vezmu tuto zbraň. Je ceně lehčí. Že ještě nějaký náboj tady se pozbírá. Tak už asi ne.
můžu vejít do lodi. No to já do kajuty. Jestli to teda bude kajuta. How long we gonna stay here? Until they find the knife with the data from that computer in the vault. I gotta get on that computer. Interesting. Dobrý. Pak tichá práce tohleto. Akorát, jo, tady to má. Můžu jít dolů, si myslím. Musím tady vejít sem, jo. A jinak už vím. Dív. Myslím to až podle nich. Jo. Budu to hrát asi podle nich, takže prostě dív. Je to, jo, tady to je. To je asi všechno. Jo, já jsem si to nevšiml, už mám náboje, to je hezky. Další lékárničku. To je krásné, jo. Dobrý. Tady koukám. Co to bude, jestli to nejsou takový ty sochy z Japonska? Ano. Jdu rychle pryč, jako sorry, ale s tebou tam asi nebudu úplně. Ne, na to já si počkám. Je, počkám už potom co s tou Achia. Krása. Jak to tak vypadá, tak tenhle díl asi budu celkem ticho, protože tady se všechno musí... A notebook. Crap. Are you kidding me? Probably.
se. Dobrý. Krásná pastička. Plav, plav, plav. A, dobrý. No, to musíš. To pojď. A ne. Kam tě musíš, se myslíš? Se jo, ne. Než se tady utopíš, než se odsaď dostaneš. A tady pojď. Pojď. A ne. Tady máš východ. Dobrý. Se rychle na rychlí asi další ještě. A myslím si, že už můžeš. Vypočítaný. A lovely dark and deep, mate. Get the fuck up! Come on! There you go. Find my prize yet? It wasn't on the boat. Oh, Jason. Keith is going to be very disappointed. He looked uncomfortable last I saw him. Why are you telling me this? Entertainment, my dear. Entertainment. Did you happen to find a compass? Excellent. Very good. Now, research says... Follow the compass. Thanks for your help. Anytime. Now, you can handle being on your own, Sam. Keith needs me. All right? Toodles. Akorát. Vypočítání to určitě bylo. Už musím jít za bakem. Teď mi řekl, že musím jít za strelkou, tak. Teď mi jít za ním. No tak je to úkol, tak jako proč by ne, že jo? Co tady stalo? O ne, co vy tady chcete? Jo, nic, tak to je v pohodě. Tak. Vlastně tady na to chvilku počím auto. Vím, že to je kousíček, ale... Dnes mi se dá se čas. Tak. Dobrý den. Jdu za tebou bak. A tady to možná bude chrám, ve kterém bude ten už co. Jason, don't get your knickers in a twist. I'm not playing the bloody game you are. I'm just a spectator here. I expect a good show, eh? Get out of the way. Well, no, not before we give you a history lesson. You ready for this? Listen to this now. Imagine, consider if you will, this monumental testament to irony. The bloody chaps, right? They form a special unit of, you know, to try and find, like, lost treasure and riches to feed their empire. But
the wankers don't realize that this, they're building a bloody thing right over the fucking stuff they're looking for. Well, come on, ask me, what are they looking for? Fuck. No. I should cane you for that. I really should. But you know what I won't? I'll cane Keith instead. Thereafter, the Chow fucking Yang. This flagship that used to belong to this famous Chinese general called Zheng He. The bloody thing. He just fucking disappeared. With tons of riches on it, including, yeah, my fucking knife. That's it. Look after yourself, eh? History lesson's over. Yeah. I'm gonna kill that motherfucker. Víš co, Buck je takovej přátelský nepřítel, no. Jsme v bunkru. A musíme... Myšky tady jsou. They really wrecked this place. No jo, ale jak se odsaď dostanu? Mám takhle... Ne, nahoru můžu jít, aha. To tady při němu schováváte. Myslím, jestli tady někdo bude, nebo ne. Mám jediný úkol. Neutopit. Ale já se ani nemusím bát, že bych se utopil. Jo, tak prý, jo, aha. Tady někdo je. Když mi tak napadá. Jo, mám jeden. Počkej. To si rovnou naučím tuhle schopnost. A rovnou udělám tohleto. Krásný. A tamhle je. Tamhle je taky. Akorát. Já půjdu takhle opatrně. Dobrý. Jde to pomalu a zároveň rychle. A úplně v pořádku to jde. Jde se teď do čínských trosek. Ale co ty tady chceš? Já se shodím kámen. Něco napadlo jinýho trošku. Kinect bomb. Pokud se kašle na to. Tak jste mi sem poslali granát. No dobrý no. To udělá. Yeah, boom.
Zkoumejte čínské runy. Hej, hlad. Dobrý. To je červená. Tak to je nějaký žralok nebo něco. A, to dochodilo. Krokodýlek na mě zaútočil. Ježiš, počkej, co by tady dělal žralok, no? Teď jsem si to uvědomil, nic. OK, Jason, channel Indy. Then I can press that seal. Podle mě ten kompas bude i klíč. A tím odeček něco tady odemče. To je pěkně hustý, no. Další voda. Zase tam bude nějaký další krokodýl. Tak. Hop. Tak ne. Musím říct, že to bylo nějaký lehký, jo. A to je něco bliká. Oh, come on. No, to zase koláha. Pod vodu úplně nemůžu. Jo, tady ještě něco je. Aha. Pojď, tohle to půjde úplně dolů. OK. That pole looks rot. Hodím. A poslední. A dokážu. Tak ne. Jo, voda vstoupá. Jo, počkej, rychle jsem a tam naskočím na tutu, že? Ne, tak ne. No ale počkej, furt můžu tady nahoru. Jo, jasný, můžu tady nahoru furt. A teď ta voda stoupne úplně. Půjdeš na to? Teď ta voda stoupne úplně, že jo? Jo, funguje to. Teď rychle, abych se... No, skvělý. Co teď? Tady nahoru, že bych mohl. Jo, tady nahoru. Je. Yeah. To nebylo zase tak těžký. Menší puzzlík. Tak. Is this what I'm looking for? Pojď. Shit. Okay, nice and slow. Jo, pomalinku. Jestli to prskne pod tebou, tak... Ona by podle mě rychlost nestačila. No vlastně možná hodně velká rychlost. How do you keep finding me? I know. Well, you're leaving a trail of human breadcrumbs, mate. Ellen fucking Keller could keep up with you. Not that I mind the body count. You coming up? Come on. Give us a hand. I don't have your knife, all right? No. Jason, that's not all right. It's just a little fucking knife that I asked you to get me, but you're too bloody incompetent, too fucking lazy to get it for me. Too busy playing games, aren't you? Well, fine.
I just gotta play a game of pin the tail of the donkey with Keith. The only thing I found was this ring. I bet it fits on the compass. Well, I don't know. Go on, stick it in then. This is some magical shit. My heart's a-flutter in anticipation. I'll see you around, Jace. You know where I'm supposed to go, don't you? Oh, mate. Just know where you're headed. Where we go? Na stopek pokladu. Dobře. Vypadá to, že pro dnešek už to asi bude všechno. Je to trošku napínavý, jak to dopadne s tím pokladem, i když asi je to jasný. Mě už tím zajímá, jestli ten nůž dáme, jestli ten nůž najdeme a dáme ho Buckovi, anebo Cidře. To uvidíme. Ale tak pro dnešek už to bylo tak všechno. Bude všechno. Já bych ti chtěl poděkovat, že jsi zhlédl moje video. Můžeš dát like, pokud se ti líbilo, odběr, pokud se ti líbí moje tvorba. Můžeš samozřejmě navštívit Discord nebo Instagram, to je na tobě. A já ti... Jo. A já ti opět děkuju. A zase někdy u příštího videa, kde třeba odhalíme poklad, nebo spíš najdeme ten nůž. Ahoj.